Folge. Tschüss. Kuri. Zajeď. Čus, dneska si ukážem, máme zase po dlouhé době nový video. Takže dneska vám ukážu, jak si udělat takovýhle, ne stahovák, ale nějaký přípravek na vylisování vložky z válce. Možná už někomu došlo, co budu dělat. No, takže, co na to budeme třebat? Takovou závitovku. Aspoň 12. Jo. Ideálně tak jako 16, ale i ta 12 stačí, kus pásoviny. Taky toto je tuším 6. Teď bude ten klidně 10, nic se nestane. Pár matíček a nějaký podložky. Jo. Já to dělám z podložek, je ještě jedna varianta, jak se to dá udělat, ale to vám pak řeknu až nakonec. A tu já dělat nebudu, já to budu dělat takhle. Takže si napřed naměřím všechny rozměry, co potřebuju, nařežu a pak se ozvu. Tak, teď když mám všechno nařezaný, to je 12, 7,5. Do prostředka jsem vyvrtal díru, aby mě tím prošla ta závitovka. A teď z toho svařím normálně takový účko. Jo, prostě účko z toho svařím, pak uvidíte dál. Tak, teď když máme svařený tady to účko, jo, tak musíme poskládat vlastně tu část, která se opře o tady toto, jo, aby tu vložku vytlačila. To účko potom přijde tady takhle. Takhle přes toto závitovka a bude mi to vytahovat vložku. Tak, dáme bokem, vás nezajímá. Potřebuju podložky, dvě, nějaký fakt pořádný podložky, tlustý. Naprosto přesně stejným průměru, jak je tady ten vrch, jak je průměr válce. Jo? Musí to být prostě stejný. Ty mám dvě, aby to bylo jakože, aby byly širší, aby se neprohýbaly. A potom dvě podložky o přibližně stejným průměru, jak je vnitřní průměru vložky. Jo, to už nemám teď úplně tak přesný, aby to pasovalo navíc válcu. Tak, to se dá na závitovku. Až to poskládám, tak vám ukážu tu metodu, kterou jsem teďka udělal já. A pak vám řeknu ještě o té druhé, jaká na to je. Jo, takže poskládám a uvidíte dál. No, a ten trn teďka vypadá takhle. Jsou ty větší podložky, potom jedna menší a druhá se posune o kousek níž, aby když se to takhle vloží do válce, jo, tak tady se to jednou rukou jde na hovno, takhle nasadí a druhá, aby byla tady v těch místech, aby nám vlastně držela, že jo, že se to nebude vyosovat. No, tady už potom přijde čeky, tak. Tady už přijde nahoru jenom to účko. Vylisovávat je hotovej. Jo. No a k té druhé metodě. Ještě, že se místo tohoto nechá vysoustružit jak kdyby ocelovej trn celý. Co se vlastně že to má stejný vnitřní průměr, jak je vložka válce. Tady je o nějaký 2-3 mm přesazený. A je to jak kdyby jeden kus ocelového trnu, přes který jde závitovka. A pak se to dá už taky jenom přes to účko a sice z druhé strany ne tady stále, ale jo, že ten trn je jak kdyby celý ocelový. Je to lepší jak tady toto, ale když prostě potřebuju, tak to udělám takhle a je to vyřešený. Funguje to taky. Já s tím trnem je to lepší a pak se jenom vložka nahřeje, poskládá vložka celý válec se nahřeje, poskládá se, vylisuje se. Potom vlastně tady nahoře, jak tím bude procházet ta závitovka, tak utahováním matky se nám bude vylisovávat ven vložka. No je to vyřešený, no. Když já ho ještě nalakuju a v příštím videu ho uvidíte v akci. Což bude asi dneska. Ještě. Možná. Uvidíme. Takže zatím čus. No. Takhle vypadá prostě poskládaný přípravek. Jo, potom
potom ve finále už jenom dotahováním tady té matky se bude vložka vytláčet ven. A to uvidíte v příštím videu. Takže to by bylo teď už fakt všechno a čus.